Tak testosteron je komedie nejen pro ženy, nejen o mužích, ale ve výhradně mužském obsazení. Před chvílí jste líbal ženu mého bratra. To není moje žena! Ale držme se faktu! Ona líbala mě, ne já ji. Tito muži se pokoušejí přijít na to, co jsou vlastně ženy zač. Motivy, pro něž vstupuje žena do sexuálního svazku, do toho fyzického svazku, jsou mnohonásobně zvrácenější. Podniknou docela zajímavou exkurzi do vlastních životních příběhů. Já tam hraju Fistacha, to je rocker, který vlastně na té svatbě víceméně je tam za muzikanta, ale protože se znám s tou nevěstou, která řekne našemu slavnému ženichovi před oltářem ne, tak se tam rozvíjí docela zajímavé zápletky. Tati! Co pak, synku? Ty chlapy musí být nějakým způsobem reální a proto se v té hře vyskytuje nemalé množství vulgárních slov. Každý samec vnímá samici jako sexuální objekt. Že to jako, že jich tři jako... Ano, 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 jestli vám vyhovuje tahle ta definice, tak... Samozřejmě, že mi to vyhovuje! Takže zveme do divadla všechny milé dámy, které se zajímají o hloubku křehké mužské duše a samozřejmě veškerý jejich pánský doprovod, který možná dokonale pochopí, s kým do toho divadla přišel a možná, že z toho divadla, byť odejde s tou samou osobou, odejde s někým vlastně úplně jiným.